Když byste měl filmu dát body, kolik z 10? Tyjo, to si netroufám říct, tak třeba 10, takže 10 je nejvíc? 10 je nejvíc. Dobře, 10 je nejvíc, 10. Taky jste mohl říct 11, ale necháme to na 10. Takhle, aha, takže 12. Tak já znamenám k tomu, že v tom hraju bych asi měl říct 10, že jo? To byste měl. Tak já řeknu 9,5, ale to není tak podlejzavý. Jo, jako abyste si sám nepřihříval tu polívčičku. Jo. 9. 9 z 10. Výborný. Jak to hodnotíš? Kolik z 10? Hele... 9. 9 z 10? Vážně jsem překvapený. Já bych dal normálně třeba jako 9-10. 8,5 až 9. 9,8. 8. 9,1. 9,2. To je hrozně těžký říct takhle, ale... Na rychlo, že? Ale určitě třeba 8/10. 9. 9. Krásný výsledek, jsme jak ve Stardance skoro. Že jo? Jo. Tak aby hlavně postoupil dál a aby sbíral další ceny a... Jo, tak já nerad boduju, ale jestli to po mně chcete... Hrajem si naprostřeno, jo? Jestli to po mně... Ale netaktizujte, ale, Vojta. Dobře, ne. Já teda musím říct, že vzhledem ke kontextu teďka filmovýmu říkám 10. Ano.